Divný maskot talentem se prohání, máš v žilách tuhne krev a zuby cvaka SOS. Utíkám až u potoka pod strání, do takovýhle řvaní by proce nesnes. Tady je jediný problém, že publikum je rychlejší než porota. Žavíru dílče. A drápy krvaví, oči hřeské v rytmu kostaně. Kosky hřeské v rytmu kostaně. Pardon, mám trému. Nevadí, nevadí, v pohodě. Ne, k nám ne. Je to koniec pesničky? Není. Tak prosím vás, pokračujte, vidíte, že máte iba 2 XK a tretie ešte. Ano. Strašidelný vítí a skřetěj hraplavý, tak dej kal na to vente je tu náze. Hej. Pokračuj, Peťo Hejkale. Pardon, to se nedá. Ale jo, no teda to máš pravdu, ale pokračuj. Já se vám mluvám, já to radši končím. Děkuju vám moc. Ne. Peťo. Vy si mě užíváte, pane Lidar, to je od vás velice jako potěšil. No já bych ještě tě chtěl poprosit, jestli by ses mohl odmaskovat. Teď už si dospíval, už nemáš důvod. To bych taky byla ráda, protože si myslím, že odejít a nevědět... Ale trvá, tak... Nevadí, my si rádi počkáme. Aha. Dobrý den. Dobrý den. Peťo, a myslíte si, že máte talent na zpěv a na kytaru? No, nevím, jestli talent, určitě ne, nebo takhle. Nemám ten antitalent. Když bych to cvičil, tak věřím tomu, že za 3 roky budu zpívat možná jako superstar, ale... Ne. Trošku se podceňuju, já vím, ale... Přeceňujete. Ty jsi spravil historickou věc. Ty si znížil latku zábavy v televízii tak nízko, že ju nikto nikdy nepodlezie, pretože je na zemi. U mňa nie. Do konca života. Zákaz vystupovať, zákaz chodiť medzi ľudí, zákaz dať gitaru, zákaz spievať. To nejste trošku tvrdý? Nie, v tvojom prípade meky. Ste opravdu milej, ale ne.